Nazdarek, zdravím vás, Kibir Creepate, a já bych vás chtěl, mimochodem bych vám chtěl říct, že 23. prosince, tedy 2014, o Vánocích bude vánoční speciální livestream. Ale samozřejmě vánoční livestream možná nebude, takže samozřejmě, pardon, jsem to takhle jakoby trochu vysvětlil. Ale měl by se konat livestream a pod podmínkou, že bude na tomto videu, prostě na této pozvánce, zanecháno více lajků než dislajků. A samozřejmě bude to na Mindplexu, tamhle někdo o ty vary, já zrovna držet čestku. A zase, že našel něco rare. No a já bych vás chtěl teda pozvat na vánoční livestream, tedy na Mindplexu. Ale to ještě rozhodnete vlastně v podstatě vy, ale pokud nic nebudete psát jako, že chcete, abych natáčel někde jinde, tak prostě ten livestream bude tady na Mindplexu. Jednak mimochodem možná bude dokonce se mnou tady i Checkmine, nevím ještě, možná, že bude, ale já opravdu nevím. Protože ono to vypadá, že on se mu totiž rozbil počítač, takže nevím, jestli se mu dokáže opravit, jestli ho opraví někdy, prostě ještě do toho 23. A jednak samozřejmě bude se to konat na hluby číslo 8, tam v podstatě začneme. No a nejspíš asi podle rozvrh můžete dát vy, protože tohle to bude takový speciální 4-hodinový, nebo já ještě nevím, kolikátý, nejspíš 4-hodinový livestream. A já bych teda nechal na vás, jestli opravdu chcete tento livestream, tak samozřejmě dávejte ty lajky. A bude se dokonat 23.12., jak už jsem říkal, na době 8, 16 hodin. A to bych teda vám chtěl moc poděkovat za taky přesáhnutí hranice 20 odběratelů, už jich mám dokonce i 21, za to jsem vám moc vděčný a proto jsem se právě teď na ty Vánoce rozhodnul pro vánoční speciál. No, takže já děkuji za 20 odběratelů, Legolas se tady s váma taky loučí, že jo? A opravdu jsem za to rád, za těch 20 odběratelů. Takže uvidíme se buď o livestreamu, nebo u dalšího LPčka. Zatím, čau!